A na startovní plošině už je nastoupeno finále C mladších dorostenců v disciplíně 50 metrů prsa. Na dráze jedna poplave domácí Martin Hrabačka, Slavia Plzeň. Na dráze dvě Dominik Šmejkal, MPK Ústí. Na dráze tři Jan Prokop, KVS Pardubice. Na dráze čtyři dopoledne nejrychlejší Antonín Svěcený, SK Žatec. Dráha 5, Jakub Březina, TS Znojmo. Dráha 6, Dominik Špaček, Kometa Brno. Dráha 7, Ondřej Šor, Motorlet Praha. A dráha 9, Martin Bejček, Vodní stavby Praha. Jenom pro pořádek v tom předchozím finále, jak Martina Moravčíková, tak Simona Bamrtová pokořili limit 99 pro účast na mistrovství Evropy v Herningu. Jenom pro úplnost. V polovině závodu v čele dráha číslo 4, kde plave Antonín Svěcený, SK Žatec, sledovaná dráhou číslo 5, kde plave Jakub Březina, TS Znojmo. A Antonín Svěcený si plave pro vítězství v této finálové rozplavbě kategorie mladších dorostenců v čase 29.01. 29.01 je vítězní čas, jako druhý doplaval Jakub Březina, TS Znojmo, čas 29.47 a jako třetí Jan Prokop, KVS Pardubice, čas 30.31. Takže to byli tři nejrychlejší borci v kategorii mladších dorostenců a my za chviličku si představíme kategorii starších dorostenců. Na startovní plošině už máme finalisty starších dorostenců v disciplíně 50 metrů prsa. Dráha 1, Ondřej Baumer, Slavia Chomutov. Dráha 2, Daniel Flora, T. Krnov. Dráha 3, Filip Škodvaga, plavání České Budějovice. Dráha 4, Jan Jelínek, Zlín. Dráha 5, Josef Měhněvajsa, MPK Ústí. Dráha 6, Jakub Tobiáš, Kometa Brno. Dráha 7, David Soukup, KSP Kladno. A dráha 8, Robert Rehlich, KP Ostrava. Po práce opět v čele dráha číslo 4, kde plave Jan Jelínek ze Zlína, dopoledne 29.52. Ale v závěru to vypadá na hezký souboj a stejně bych řekl, že to vyhrála dráha 4. Ano, dráha 4, Jan Jelínek, Zlín, čas 29.49, o pouhé tři setiny za ním Filip Škovaga, plavání České Budějovice v čase 29.52.
a o pouhých 900 za ním Josef Něhněvajsa, MPK Ústí 29-61. Takže to byly tři nejrychlejší v této finálové rozplavbě starších dorostenců na 50 metrů prsa. A nyní je připravená kategorie Open v téže disciplíně. A v této finále kategorie Open uvidíme dráha 0, Jakub Horáček, Univerzita Brno. Dráha 2, domácí borec Jiří Pivoňka, Slavia Plzeň. Dráha 3, Vojtěch Simbártl, Jihlavský plavecký klub Axis. Dráha 4, držitel českého rekordu Petr Bartuněk, Chemička Ústí. Dráha 5, Ondřej Piskáč, Olymp Praha. Dráha 6, další domácí borec Jan Kutil, Slavia Plzeň. Dráha 7, Tomáš Fučík, Jihlavský plavecký klub Axis. A dráha 8, Lukáš Macek, Zlínský plavecký klub. Hodnota českého rekordu 26.84 v držení závodníka na dráze 4 Petra Bartuňka z Chemičky Ústí. Znova opakuji, na dráze 4 plave Petr Bartuněk z Chemičky Ústí, držitel českého rekordu této disciplíně na 50 metrů prsa a ten má hodnotu 26.84. A Petr Bartuněk s velkým náskokem v čele a vítězí v tomto finále Open v čase 26.89, pouze 500 za stávajícím rekordem České republiky. Takže viděli jsme velmi hezký závod. Petr Bartuněk 26.84 samozřejmě splnil limit na mistrovství Evropy na krátkém bazénu v dánském Herningu, který měl hodnotu 27.35. Takže blahopřejeme. Jako druhý doplaval Ondřej Piskač z Olympu Praha v čase 28.21. A jako třetí pro bronzovou medaili si doplaval Vojtěch Simbártl, Jihlavský plavecký klub Axis v čase 28.30. Takže borcům blahopřejeme. Ještě technická poznámka, vyhlášení výsledků v finále na 50 metrů prsa, jak v kategorii žen, tak v kategorii mužů, proběhne po odplavání finálového bloku 200 metrů znak ženy. Opakuji, vyhlášení výsledků 50 metrů prsa obou kategorií mužů a žen proběhne po doplavání kompletního finálového programu na disciplínu 200 metrů znak ženy. A já předávám slovo Ondrovi. No a nás teď čeká